open up your eyes. Take off your disguise. Don't you feel a brief breath of spring? Open up your mind. It's maybe a sign. Don't you think that something is changing? Those who fight for freedom, will they die for nothing at all? Vážení cestující, také si myslíte, že k tomu, abyste mohli v Praze jezdit tramvají nebo platit za parkování, nepotřebuje nikdo znát vaše jméno a adresu? A víte, že s novým typem pražské Open Card si toto soukromí konečně můžete dopřát? Od roku 2012 můžete díky naší úspěšné kampani dostat nový typ Open Card. U osobní karty bez evidence, jak se karta nazývá, je předplatné na MHD za stejnou cenu jako u klasické osobní Open Card, ale vaše soukromé údaje nebudou bloudit zákrutami magistrátních databází. Občas se zdá, že se Praha snaží tento typ karty utajit. Proč asi? Ale i tak už ho mají stovky lidí. Staňte se jedním z nich a zkažte tak s lílům radost ze šmírování.